Proč se vyplatí pořídit si na toalety zásobníky na papírové ručníky Automatic? Běžné zásobníky na skládané papírové ručníky se mohou zdát jako jednoduché a levné řešení. Zásobníky na papírové ručníky v rolích Automatic, ať už mechanické nebo automatické, mají jednu zásadní výhodu. Ručníky vydávají vždy jen po jednom kuse. Tady se nestane, že někdo vytáhne více ručníků najednou. Díky nižší spotřebě ručníků vám zásobníky Automatic ušetří 30 až 50% nákladů. A u bezdotykové verze, kde se dá nastavit prodleva mezi jednotlivými dávkami papíru, může být úspora ještě vyšší. A tedy i přes vyšší pořizovací hodnotu zásobníků se vám jejich nákup vyplatí. Automatické zásobníky v kombinaci s kvalitním psavým papírem, jako je ten od Meridy, jsou ekonomicky výhodnější při zachování stejného komfortu sušení rukou. Navíc karton papírových ručníků v rolích Automatic obsahuje až dvojnásobek útržků oproti kartonu běžných papírových ručníků. Pokud vás zajímá víc, nezapomeňte nás sledovat.